musíme uvědomit, že tady nežijeme ani první, ani poslední na venkově a že opravdu to, co mnozí vnímají silně a někteří už málo, takže celá ta krajina je vlastně obrazem člověka, že tady už o přírodní krajině mluvit nemůžeme, že celé naše území je vlastně kulturní krajinou a právě zase vliv člověka dovede tu krajinu nějakým způsobem narovnat. Jo? Bohužel už nás dneska ta krajina neživí, takže už o to až tolik nestojíme, čili se o to ani nezajímáme, jak tady byla ta výzva. Ukazujeme ty erozní líhy. Dřív by to zemědělci, ty malozemědělci nedopustili a pohádali by se hned druhý den a třetí den by to řešili. A teď je otázka, co jsme vlastně v té kulturní krajině dneska schopni s těmi našimi prostředky dělat. Jestli ten dar žití do půdu nějak udržíme. Mám takové trochu stigma, mnozí z nás ho prožívají dodnes, mnozí právě zavřeli oči nad krajinou, protože jsme tady více jak 40 let vlastně žili v odmítání té krajiny a půdy. Bylo to takové popření těch přírodních hodnot, přírodních koloběhů a cyklů a teď člověk byl přímo učený, aby se o tu přírodu nestaral. Spíše, aby ji jenom využil a nějakým způsobem rychle opravdu technicky zvládnul, ale používal na to prostředky své, poměrně jednoduché, a nepoužíval prostředky přírody. Takže tenhle příklad, to tady vidíte, je i krásně genderově vyvážený, jak my dneska musíme i v našich strategiích mas, tak už se to dělalo i dřív, ale jak vidíte, každé téma se dá uchopit po svém, takže i tady ženy pracují s dynamitem, takže opatrně. No, jak říká pan Cílek, všechno souvisí se všem, my si taky uvědomili, že ten svět je jenom jeden. Když jsem nedávno na Vídeňském nádraží, tak to byl už jiný svět, možná jenom na čas. A k nám neproudí lidé jenom dnes jako migranti, protože ztratili tam vlastně svoji zem, ale svoji půdu z toho hlediska, že tam opravdu už se nedá žít a ta válka to pouze oscilovala na extrémní hranici. Protože tam je většinou opravdu ty pouště a ty lidi jsou vyhnáni z té krajiny. Přestože krajina Mezopotámie, že jo, Irák, je kulturní velice dlouho, ale i ta kultura za tisíce let zpěje čím dál větší pouští. My to děláme taky, ale urychlujeme to. V našich podmínkách jiného klimatu ta poušť nemusí nastat, i když tu kulturní poušť těch velkolánů tady máme taky desítky. Ale co je důležité v této souvislosti si uvědomit, je, že máme také určitou poušť v těch městech, ty lidi, tu krajinu a nebych to řekl, kulturní krajinu s tím člověkem potřebují. Proto ten venkov je stále žádaný. My opravdu bychom měli vědět, že jsme na venkově vy jste měli zodpovědní i za určitý vztah městských lidí k tomu venkovu, protože my ho vytváříme mnohem víc než ty lidé ve městě. Oni to nemůžou dělat. My to můžeme dělat a často to neděláme. No, nechci nějak moc povídat o té krásné pokladnici venkova, každý z vás to víte svým způsobem. Ale opravdu ta rodná hluda, ten dar toho žití na té půdě je opravdu propracovaný. Proto do dneška máme program obnovy venkova na Ministerstvu pro místní rozvoj, protože řada po té době toho reálného socialismu, řada postupů byla úplně normálních a dneska se musíme učit, jak tady pan ředitel Hladík říkal, opravdu tu zelenou hmotu tam nějakou nechte, ta biomasa v té půdě musí být. Dneska se to učíme akademicky, přímo to znali selským rozumem. Takže ty tradiční postupy, které jsou dneska vzácné, kdo dneska z nás umí štěpovat stromy třeba, tak dřív to uměl téměř každý sedlák. A zúrodňovali svým způsobem, a protože museli, aby na té půdě přežili.
No a dneska se nám stává ten problém, porušně si ho uvědomujeme, a v tom lidském rozměru je to tak, že jak je ta krajina vlastně přizpůsobená těm strojům, tak už se jde do té krajiny nechce. Já třeba na jižní Moravě to vnímám poměrně výrazně. Morava je krásný kraj vína, všichni jsou natěšení, chtějí na tu Moravu dojezd těch měst, představují si opravdu ty vinohrady, máme kromě řadu televizních seriálů, které jsou krásně romantické. No jo, ale potom ta realita je jediná, že? Oni přijedou do vlastně takové kulturní pouště obrovských lánů, právě těch nerozních, a jsou poměrně zmatení z té romantiky. Protože ta romantika je opravdu v nějakých jenom konkrétních bodech a místech, ale ta krajina sama nepůsobí vůbec příznivě. To mě říkají právě přátelé, kteří jezdí třeba i ze zahraničí k nám, jsou překvapeni z té krajiny, která je právě ovládaná více stroji než lidmi. Takže ten lidský rozměr v té krajině chybí a my v těch obcích to můžeme svými drobnými projekty samozřejmě nějakým způsobem napravit, tak třeba jsme slyšeli třeba s dotací MMR. No a teďka trochu ještě dál tomu dědictví, toho daru života. Každý ze starostů, jistě i manažerů místních akčních skupin se podíval na staré pozemkové mapy, podíval se na to, jak ta krajina byla členěná, a kdo si našel i ty staré mapy třeba z 50. let, tak viděl neskutečnou diverzitu těch půdních bloků. To byla tak bohatá krajina, že tam se vešel veliký kus přírody. Třeba z přírodovědného hlediska je dneska obrovská skupina tzv. Chráněných plevelů. To jsou rostliny, které dřív rostly v kulturní krajině a byly tam úplně normální a nebyly všechny jedovaté samozřejmě. Ale byly určitou součástí toho koloběhu života, té biodiverzity, a zanikly. A to i právě díky tomu, že ta krajina ztratila ten lidský rozměr, a my máme v KDO při ty doklady, a jenom otázka právě, jak je využijeme v komplexních pozemkových úpravách, jak je využijeme potom těch protierozních opatření. A měli bychom se snažit, aby jsme i v těch územních plánech měli tu realitu, protože řada obcí ty územní plány vidí jako určitou nutnost, ale nevidí to velké části jako příležitost. Tak proto, až přijdeme se domů z té konference, tak jsme se mohli podívat ty konkrétní věci a něco pěkného vymyslet. No a ta krajina opravdu je kulturní a takhle bohaté hory jako na Slovácku jsou právě proto, že jsou určitý odrazem té bohaté krajiny, jak jsem ukazoval na předešlém slajdu, kdy lidi chtěli si zachovat určitou hodnotu, hrdost tomu místu a vyjadřovali to třeba těmi kroji nebo písněmi a podobně. To dneska jste slyšel nějakou novou složenou píseň o krajině. Dělají to ještě trampové, ale jinak to už moc není, že? A tady je právě výzva pro nás, pro masky. Máme naši metodu LEADER, opravdu jsme schopni, za těch 5 let jsme si to už ukázali, že jsme schopni opravdu spojovat obce, podnikatele a neziskové organizace k nějaké jednotné spolupráci. A pak je toho právě krásným důkazem i třeba ten kroj, který stále žije v té mladé generaci, a i mladí, ty děcka, pak cítí ten stav té konkrétní vesnici a možná pak právě neodejdou, když se tam budou cítit doma. No a s dnešními technologiemi se samozřejmě nebudeme vracet někde 50-70 let zpátky, nebudeme dělat z toho selanku, i když některé skanze nám to ukážou, je to v pořádku, ale ten život tenkrát už se nedá vrátit a nechceme ho vrátit, protože je to velice těžký. Ale můžeme si uvědomit, že s našimi moderními technologiemi můžeme zkoušet nové projekty, nové experimenty a nemusíme zase dělat jenom obnovu, ale můžeme dělat i rozvoj. A proto řada obcí se už pouští do komunitních projektů, přizve si kvalitní projektanty, inženýry, a na tom venkově se udělají zajímavé projekty. Jenom prosím vás, při těchto projektech myslete na to, že opravdu dřív lidi to dělali běžně, a vy to můžete taky dělat, že používali relativně blízké materiály, nedováželi a samozřejmě experimentovali, ale určitých mezích možností.
Takže tady jsou nějaké příklady z Moravy, jak se dá samozřejmě i obvykle některé projekty dělat. Třeba ty sklepy vypadaly jako garáže. A chlapi si pak řekli, že by to stálo za to, našeho dobrého projektanta, taky byl soused vesnice, nemuseli chodit okolo, takže sama vesnice si udělala krásnou sklepní uličku. No a říkám, v kulturní krajině nemůžu nezapomenout se zmínit o tradičních odrůdách ovoce. Je tak bohatá pokladnice tady na moravském Slovácku, že nám ji závidí z celé Evropy, takhle bohaté spektrum ovocných dřevin, jejich odrůd, mají v Německu a ve Francii, ale taky jenom v některých regionech. Jedná se opravdu o stovky odrůd jabloň, hruší, desítky odrůd třešní, a pak jsou tady další vzácné ovoce, které lidi dřív využívali a různým způsobem. A tomu my můžeme taky samozřejmě navázat a nemusíme experimentovat v řadě případů jenom, když to řeknu, s komerčními asijskými jabloněmi. Můžeme samozřejmě experimentovat s našimi dřívny, s našimi doulemi, vyšpulemi. Bohužel toho se málo chytá, když třeba někdy jsem na jednání společnosti pro zahradní krajinářskou tvorbu, tak oni mi říkají, víte, to by bylo hezké, ale ten trend není, to by ho musel někdo udělat, protože ty firmy jedou, naše firmy jedou v evropských trendech, když se dovezou ty asijské jabloně, tak si jich doveze hodně a my si pak zase všichni nakoupíme, protože je to trend, takže my jsme se zapomněli, jak bych to řekl, ten místní trend, jak udržovat vytvářet. Máme málo ovocných školek. Opravdu je to tristní a v dalším období byste takové aktivity mohli podporovat i na té úrovni ovocných dřevin. Viděli jste ten minulé vlastně prezentaci jednoduché průlehy, kde je řada ovocných stromů a to byly klasické meze, kam se i lidi rádi vypravili. Kolik takových mezí zůstalo a dají se právě bez opatření PRV krásně zrealizovat. Ale určitě by se tam neměl vsadit některé ty moderní odrůdy, protože to tak právě nevydrží. Ale staré odrůdy, dlouhověké odrůdy, třeba hrušní, tak ty tam jistě vydrží. No a teďka pár slajdů, co vlastně můžeme dělat a dost často nedělám. Půda pro lidi. Je málo projektů, je stále málo projektů vzdělávacích a výchovních, kde by se zapojili třeba školy, kde by se zapojili ty místní komunity. Máme plno spolků v obci, kteří nemají to povědomí, že ta bohatost té půdy a krajiny v okolí je taková, že by stála třeba za výlet, za nějaký ekologický projekt, za nějaký regionální produkt. Při dnešní legislativě to jde samozřejmě udělat. Ale je otázka právě najít tu skupinu spolupráce právě zemědělce, ziskovky a dobré spolupráce s obcí, aby nějaký takový projekt vykvetl v tom regionu. Takže to by se nám v dalším období jistě mohlo povést. No a tady nijak nechci projít proti velkozemědělcům, ale samozřejmě mají většinu půdy, hlavně tady na Jižní Moravě a chovají se k tomu samozřejmě průmyslově, je to z jejich podstaty normální. Ale tady apeluji opravdu na obce, aby se snažili nějakým způsobem podpořit malé zemědělce. Na Vysočině je to lepší, protože tam ty velkozemědělci nebudou do té členy té krajiny, která je z podstaty už scelitelná z hlediska podloží, reliefu a podobně. Ale tady na Jižní Moravě, a stává se to už i u vinařství, vlastně velkovýrobci ničí tu mozaiku malovýrobců a ty malozemědělci, klasický farmáři, dost často ani nemůžou v tom katastru působit, protože nemají pozemek. Proto prosím obce, samozřejmě financí je vždycky málo, ale myslete na to, že i obce by mohly kupovat půdu, když připravují pozemkové úpravy, protože potom budete hráčem, který si bude ovlivnit společná zařízení a nebudete jenom poslouchat, co chce družstvo jako většinový hráč. Takže opravdu kupujte obce pozemky, zemědělské pozemky, vaši občané je prodávají, někdy ať houfně, a cena pozemku je velice zajímavě nesrovnatelná. Okolí Mikulova stojí metr čtvereční zemědělské půdy okolo 100 korun.
vy ho chcete koupit. Tady u nás je to okolo 10 korun. A ty ceny porostou a buďte jako obce opravdu dobrými hospodáři a tu půdu zakorejte i třeba jenom pro obec, abyste ji potom mohli pronajít někomu místnímu. Samozřejmě komu, to je taky otázka, ale neříkám, že se najde hned, ale v blízkém okolí určitě ta možnost je. No a pak jsou sociální projekty, toho mají většina masek strach, dělat sociální podniky, dělat takové projekty, kde se zapojí nezaměstnatelní, handicapovaní, ale právě práce s půdou, práce s rostlinami, je ten dobrý směr. V Rakousku mají řadu příkladů, doufám, že se tam můžete podívat, aby jsme viděli zblízka. A tím to taky tak fungovalo. Na Gruntu musel pracovat svým způsobem každý. No a berme to trošku zvesela, protože ty mladí lidé dneska nechtějí poslouchat takové ty náročné diskuze o tom, co by se všechno mělo a jak to bylo dobré a dneska je to špatné. Ale berme to sportovně a pro ty mladé lidi udělejme opravdu něco veselého, jo? Přírodní posilovny, jo? Berme to, že život v té přírodě je trochu adrenalin a opravdu ta práce s některými nástroji dneska by se dala považovat pro mladé lidi za adrenalinový sport. Jo, protože zachází s lopatou, když nám přijde zahraniční dobrovolníci, tak oni s tím opravdu tak šavují, že je to až nebezpečné. Takže je to někdy zajímavé pro srovnání. Mladé lidi v táhu musí vždycky člověk originálně, i tímto způsobem. A jsou potom za to vděční, protože zážitky v přírodě jsou vždycky nevyzpytatelné a krásné a zajímavé. No a tady je taková krásná věc, že se to dělá dlouho, dělá se to v dobré spolupráci a poctivě, tak třeba když nám na rovné lhodě jsme byli schopni pohostit i nějaké evropské komise místními produkty, dokonce i ten melon se nám urodil ten rok, takže i ten melon měli místní, takže to bylo krásné. Tak to je takové, tady nakonec jsem si dal takovou výzvu, protože se snažím o takový projekt, je to spíš program, je to symbolika, vysadit milion ovocných stromů, ale je to něco, jak jsme mladí lidé říkají challenge, mít takovou výzvu. A vidíte, že ty výzvy nevznikají jenom mé, vždycky vznikaly. A tady ten krásný text pana Pixy si přečtěte, protože ten se vám vryje do paměti a je nesmrtelný. A přesně takhle působí příroda na člověka. Že když se jí do jisté míry otevře, tak ona ho pohltí. Včera jsem měl takovou krásnou diskuzi s paní včelařkou, která dělá v léta, zapojuje do toho dětí a kdybych neznal nic jiného, tak bych byl také včelařem. Takže ty lidi potom pozitivní deviaci opravdu umí přenést, jestli sadí stromy nebo pěstují, chovají včely. Děkuji vám za pozornost, buďte bdělí, ale smělí.